Ja. Allons. A. Takže vás vítám na tu druhou přednášku. Ty dvě přednášky jsou v úzkém souladu, ale celý semestr by se nemělo stát, abych pokračoval v tom výkladu bezprostředně. Takže zatímco v té první fázi jsme se věnovali problémům, které jsou zpracovány ve velmi zajímavé knihy postižitelné proudy dějin profesora Krejčího, zesnulého veterána civilizacionistiky, a zabývali jsme se civilizacemi ve singuláru a rozdílem mezi civilizacemi singuláru a pluráru. V té věci budeme pokračovat a budeme se tam, nedostal jsem se tam dneska, provedu podle Krejčího takovou typologii civilizací. Jo? Podle toho, co je nejdůležitějším problémem toho, kterého typu civilizací. Takže pro euroamerickou civilizaci těmto se říká antropocentrická, neboť ta témata týkající se toho, co je člověk, jsou takováhle. Egyptská civilizace je civilizace tanatocentrická, protože jejím centrem je uvažování o smrti. Čínská civilizace je civilizace, která se jmenuje kratocentrická, podle toho, že ona se zabývá tím, co znamená vláda ve společnosti. Jo? Chrátejí řecké slovo, vládnou. No a tak dále. To, ale v této části se budeme věnovat jenom jedné civilizaci a dokonce jenom jedné její části. Jo? A to civilizaci syrské, řečeno v terminologii Arnolda Toynbeeho, a v té civilizaci syrské židovské části. A začneme ten výklad až od 12. století. Ve 12. století před naším letopočtem. Ano, jo? Teď jsem si uvědomil, že bych možná někoho spletl, ale jo, syrská civilizace přestala existovat kdy? Tam ještě křesťanství. No, křesťanství tam ještě je, ale jenom v těch prvních letech. V zásadě prakticky syrská civilizace přestane existovat v souvislosti s římskou říší a s tím, že dědictví té druhé části syrské civilizace převezme perská říše. Jo? Syrská říše tedy skončí, syrská doba skončí někdy kolem letopočtu 0 nebo plus minus 3 století, to tam nehraje roli. Jo, takže ten začátek toho časového období je 12. století a v něm je východní Středomoří pohlceno krizí, která postihuje civilizace, a tato krize cyklicky je postihuje. Tato krize zničila mykénskou civilizaci, což je civilizace, která předchází té řecké. Řecká a syrská v tom Toynbeeho rozvrhu jsou jakoby paralelní. Jo? Tedy ta krize se 12. století zničila mykenskou civilizaci, zničila chetický stát a oslabila novou říši egyptskou. Jak víte, egyptská civilizace má tři fáze. Jo? Starou říši, střední říši a novou říši. Jo? Zatím je ještě období helenistického Egypta, ale to už vlastně nepatří do egyptské civilizace. Jo? Teda Kleopatra a tyhle ty záležitosti od Ptolemajovců, tedy už se ten Egypt počítá jako součást
helenistické tradici. A tato oblast v důsledku té velké civilizační pohromy skončila několik set let trvající dobou temna. Opravdového temna. O tom, co se stalo tehdy, proč se to stalo a jaké to mělo všechny důsledky, se toho ví málo a všechno to, co se ví, jsou víceméně legendy. Jedna verze, nejrozšířenější, je, že za to všechno může stěhování mořských národů. To tak v těch učebnicích většinou najdete. No. Víte, co to je disk z Faistu? Na Kretě. Udělejte si, já, kdybych na to vzpomněl, tak se vám ho přines. Jo? No ne, já jsem dokonce tady jednou před mnoha lety způsobil rozruch mezi posluchači, protože jsem jim přinesl disk z Faistu a oni si mysleli, že to je ten správný, jo, a jako, a dokonce se mě jeden takový zkoumavý student se mě zeptal, a oni už tenkrát znali umělý hmoty. Já říkám, jo, jasně, jo, to umělý hmoty jsou velmi prastarý vynález. Tak ten skutečný byl nalezený v troskách Faistu, toho kréckého palácového komplexu, a já mám samozřejmě pro turisty vypracovanou kopii, která se prodává za pár sto korun při prohlídce těchto zařízení. Ale to je opravdu disk, který je ze dvou stran popsaná destička, která má v takových spirále text, který je napsaný písmem, který není rozluštěný. No, to velmi starý a má se za to, že to je přibližně tak z té doby, která předcházela nebo je současná s tím dobem, s tou dobou temná, a že to je nerozluštitelný proto, že jsou tam jednotlivý znaky, jsou určení kmenů nebo národů, který se zúčastnili nějakého tažení z doby těch té vlastně civilizační katastrofy, která byla rozsáhlou migrací válečníků, který pustošili celé východní Středomoří. Jo? A že to se ví podle toho, že se podařilo detekovat znaky, jak se vyznačovaly jednotlivé národy, který se tam našli v tom, jo, znak, kterým se vyznačovali Sardové, což byl takový zvláštní druh účesu, ten je tam na tom disku zobrazený, a to se ví, že Sardové mezi těmi nájezdníky byli, a podle toho se usuzuje, že to tak bylo. Tihleti nájezdníci divocí vykořenění, námořníci a rolníci z Kréty, Anatolie, Sardinie a dalších ostrovů se přehnali Levantou. To území, kterým se tady budeme celý semestr zabývat, se tradičně nazývá Levanta. Levanta je území, které, když si představíte východní stranu Středozemního moře, máte to před sebou, jo, a uděláte polokružnici na této straně, nakreslíte polokružnici.
tohle je nejsevernější místo té koneční úzké strany Středozemního moře, to je nejjednodušší. A tady uděláte půl měsíc. Jo? To je Levanta. Říká se tomu úrodný půl měsíc. Říká se tomu místo, kde vznikly prakticky všechny, skoro všechny civilizace. Jo? Tedy to dneska, tam tedy, jestli někde na planetě žádný civilizace tam nejsou, tak skoro nejsou v tom úrodném půlměsíci. Tam je pozůstatek jedné velké evropské civilizace, co je Izrael, jo? A okolo jsou to sice všechno staré města, ale je to těmi válečnými konflikty tak zdevastovaný, jo? Že tam teda je život skoro nejtěžší. Ale tam trvá život v Levantě, v tom úrodném půlměsíci, trvá život ten, o kterém máme zprávy, nejde díl. Ty nejstarší vykopávky jsou, řekněme, 8 tisíc před naším letopočtem městského osídlení, a to znamená plus 2 tisíce, 10 tisíc jsou totožný s neolitem. To si pamatujte. No, takže touto oblasti, tato oblast Levanty se v této době od 12. století v podstatě kryje se syrskou civilizací. Jo? Na ní navazuje egyptská civilizace, která nebyla smetená tou vlnou těch nájezdů. Mořské národy byly spíš symptomem té katastrofy, než její příčinou. Jo? Velmi oblíbená teorie je, že výbuchy sopky na Téře, to je, pokud jste byli na ostrově Santorini, byli, ten se jmenoval v řecké době Téra, a tam někdy 1100, kolem roku 1100 několikrát vybuchla sopka, která ten ostrov v podstatě ze tří čtvrtin a víc zničila, a jo, dneska tam je teda život v plném proudu, ale ten mrak, který ten sopečný spad způsobil, musel poničit krajinu široko, daleko, a když něco pokryje takováhle souvislá vrstva žavýho popela, tak pod ním moc nepřežije. Existuje teorie, že 10 ran hospodinových, aby se vyrovnal se faraonovou nenávistí vůči jeho vyvolenému národu, patří k těm hrůzám, který přinesla ta pohroma na Santorini. Jo, to, časově to odpovídá. Někdy krátce před touto dobou, když se pokoušíme datovat odchod Židů z Egypta, o které máme zprávy z Bible, to není historická událost, jo? Nebo není jisté, že to je historická událost. Dneska se většinově soudí, že k žádnému takovému exodu nedošlo. Jo? Vykopávky, které provedli izraelští archeologové Finkelstein a Zilberman, ta jména bych si bejž váma napsal, protože několik knih tady vyšlo česky od těchto autorů a jsou jako referáty k dispozici, můžete si na nich přivydělat, a je to velmi zajímavé čtení. Dovíte se tam mnohé věci, o kterých jste si mysleli, že jsou zcela jinak. Tihleti dva pánové a jejich týmy využili situace, kdy od roku 67 po tom izraelsko-arabském konfliktu, kdy Arabové dostali náležitě na frak a Izrael okupovala Sinajský poloostrov, mimo jiné, tak oni těch 20 let, co to tam
co tam, co byla Sinaj pod správou Izraele, využili k tomu, že ten Sinajský poloostrov překopali křížem krážem. A jejich zdrcující odpověď na otázku, oni to dělali proto, aby zjistili, kde jsou ty stopy toho židovského putování, když utíkali z toho Egypta. Odpověď těchto dvou archeologů, kteří jsou věřící Židi, jo, žádný ateisti, jo, jako je, že pokud by tam v té době, kdy se to mělo stát, to je kolem toho roku 1200, před naším letopočtem, putovalo 3 měsíce 300 lidí, takže by je našli, jo? Že by je vykopali. Ale žádná taková událost se tam nestala. Ačkoliv podle Bible tam měli Izraelité putovat 40 let a mělo jich být to nejnižší číslo uvážené Biblie 30 tisíc. Jo? Tudíž tudyma tou absurdní cestou, jako máte, já nejenom z důvodu vlastní lenosti, ale z důvodu jaksi pedagogických, zásadně neužívám těch nástěnných pomůcek, který způsobují lidskou lenost. Jo. Měl bych tady mít mapu, nejlépe interaktivně tím světelkujícím ukazovátkem vám promítnout tu Sinajskou poušť, ale já chci, abyste se naučili to mít před očima. Jo? Abyste viděli, že Mojžíš šel z Egypta podle Bible tímto způsobem. Musel přejít to Rudé moře. To byla naprostá blbost, proč jít tudyma, jo? Si strašně zašli. Jo? Pak se přes to moře museli dostat, neměli žádný lodě, ale Hospodin jim udělal tu službu, že to moře odfouknul, nechal je projít, a to na poměrně dlouhou dobu, protože když se podíváte na to nejužší místo, to je pár desítek kilometrů, to nemohlo být, jako že by to udělal na hodinu a oni to vzali klusem. No? Dokud nepřešli, tak Hospodin to moře držel zednutý, až když tam vojska faraona dorazila, tak je nechal do té kotliny Hospodin. Podle toho příběhu, Hospodin taková kurva není, jo? Jako nalíst a pak je pěkně všechny nechal spláchnout. Jo? A pak šli teda takhle zase zpátky do té Izraele. Horší cestu, to je jako kdybyste šli do Brna přes Plzeň z Prahy, jo? Jako, nebo přes Budějice. Jo? Ale ono je to dokonce tak, že k té migraci Židů z Egypta v nějaké formě došlo. V egyptských dějinách, to není součást našeho výkladu, kolem roku 1670, před naším letopočtem, přišli v několika vlnách do Egypta, přijeli do Egypta první nájezdníci. Do té doby, pokud tam byli nájezdníci, tak přišli pěšky. Jo? Tyhle ty přijeli na koních, je to první zpráva o koních, kterou máme. Říká se jim Hyksové, všude v literatuře se dočtete Hyksosové. Jo. To je jako odporná porušení pravidel odporné gramatik, pravopisu. Jo. Hyksos je řecké slovo a druhý pád od slova Hyksos podle řečtiny je genitiv je Hyksa, bez Hyksa, nebo bez Hyksy. Jo? A to již ne Hyksose, jo? To je, jako byste říkali Parmenides bez Parmenidese. To už můžete říkat, ale označuje to, že jste burani. Jo? Burani mohou i být gramaticky způsobili, jako například náš pan prezident, ale většinou se to pozná podle gramatiky. Ale Hyksové, tedy druhý pár, říkám já,
byli z Kenánu. To je ta oblast, kde později, asi tak od toho roku 1200, budou žít lidé, kterým říkáme Hebrejové, Židé a jo, součástí našeho výkladu je říci, jak vznikli. Ale jestli ti, kdo byli jako ti nájezdníci v Egyptě, jestli už byli Židé nebo nebyli, o tom nemáme žádnou zprávu, ale nebyli to Egypťané, byli to Syřané, Prasyřané, kteří přišli z Kenánu. A nepřišli, ale přijeli na koních. Jo? Na 300 let ovládli Egypt, egyptskou říši, stali se faraony. Jo? A pak je Egypťané slavně postupně vyhnali. Existuje doklad, že tito Hyksové byli ti Židé, který starý zákon nechal přesunout exodu do zaslíbené země. Podle papíru, který našel německý egyptolog Jan Assmann v Egyptě, ten papirus je ze 14. století, tahle skupina z Egypta utíkala, protože proti něm bylo povstání, utíkala tou nejkratší cestou, to znamená, ještě tam nebyl Suezský kanál, tak je mohli jít suchou nohou podél toho pobřeží a za nima táhli ty rozzuchení Egypťani a také je dostihli, kdo šlo k střetnutí a ten papír skončí zprávou, že do Kénanu neměl kdo dojít, že je všechny na té cestě ty faraonové vojska pobyly. Assmann si myslí, že to je historická zpráva, která je napsána bez ohledu na Bibli a že tohle je historická událost, zatímco tamto je hrdinský příběh, o kterém si budeme ještě povídat. Rozumíte, co jsem chtěl říct? Jo? To je pro... Jsou tu nějací věřící křesťané nebo Židé? No, dřív se vždycky aspoň tří přihlásil, teďka už ani to ne, takže jsem se ani nikoho nedotknul, ale bývaly časy, kdy to bylo skoro na to, že by měli dodržky. Jo, že to jako v posvátných knihách je to jinak. A jo, tedy kolem 12. století se vytvořily dvě nové osové národní společnosti, které na ruinách mykenské společnosti vytvořily novou řeckou civilizaci a na kenánských výšinách se objevila konfederace kmenů zvaná Izrael. A tato doba temná, máme o ní jenom hrstku historických záznamů a o tehdejším dění v Řecku i Izraeli se odtud nedovíme téměř nic. Až do 9. století, to znamená 300 let, nemáme žádné spolehlivé informace o Řecích a jenom pár zlomkovitých zpráv o Izraeli. Ten pád toho Kénánu, to je zeměpisný název toho území, na kterém leží Palestína, byl velmi povlovný. Tam totiž existují od pradávna velké městské státy na pobřežní rovině. Ty byly především osídleny jakou etnickou populací? No, to jste se všichni učili na gymnáziu. No, samozřejmě, ten ještě chodil do školy. Ano.
Kam jste chodil do školy? Já jsem ročník jako vy. No, dobře, ale jo, Féničané, správně, jo. Féničané jsou nám známy, že jejich centrum bylo v Kartágu. A Kartágo je v dnešním Tunisu, jo. Ale co to znamená to slovo Kartádaš ve féničtině? Nikdo neví. To znamená nové město. To je kolonizace. Sion a ty města fenická jsou původně v této části toho středomorského pobřeží, tedy na východním pobřeží, na jihu východního pobřeží Středozemního moře, a odtud přemnožení Féničané pronikali do Španělska a na severoafrické pobřeží a zakládali tam kolonie. Úplně podobným způsobem, dokonce by se dalo říct identickým způsobem, jako byla řecká civilizace, akorát ta fénická civilizace je podstatně starší než ta řecká. Takže pokud někdo od někoho opisoval, tak Řekové opisovali od Féničanů. Ano? Jo? Ty fénická města tam byla ve velkém rozkvětu, ale teď dostali děsně na frak a ty velké městské státy, které byly od 15. století nepřetržitě před naším letopočtem součástí egyptské říše, se postupně rozpadaly, Egypťané se odtud stahovali, to trvalo několik století, minimálně jedno celé století. Tato města se po odchodu Egypťanů hroutila a patrně v nich došlo ke konfliktu mezi městskou elitou a rolníky, kteří obdělávali půdu a vyživovali to město. Patrně došlo k nepokojům uvnitř těch měst a zánik těchto měst měl jeden důležitý dopad. Na centrální vrchovině někdy kolem roku 1200, spíš pár desetiletí před rokem 1200, než pár desetiletí po roce 1200, na těch kopcích ve vnitrozemí vznikla série síť osad, která se táhla od Galilejské nížiny na severu až po Berševu na jihu. Jestli si mobilně přiblížíte mapu státu Izrael, tak uvidíte, že v té podlouhé rově Berševa je až na nejjižnějším okraji, ta spodní část toho dnešního Izraele se jmenuje Judea a ta severní část větší a úrodnější, ta Judea je hornatá, ta druhá část se jmenuje Galilea a je nížinatá, úrodnější. Jo? A na týhletý, na těchto osadách je zvláštní to, že oni neměli žádné hradby, nebyly nějak opevněné, nejsou v nich žádné veřejné budovy, paláce či chrámy a nevedly se tam žádné archivní záznamy. Nejenom, že se nedochovaly, oni se tam nevedli, protože k tomu vždycky musíte mít barák, v kterém je ten archiv uložen. Kdyby to byl egyptský archiv a vyhořel, tak je to smůla, protože by ty papíry schořely. Kdyby to byl syrský nebo asyrský nebo babylonský nebo nějaký takový archiv, tak by to, že to vyhořelo, bylo štěstí. Proč? Protože tam se psalo na hliněné destičky a ty se tím požárem vypálily, takže se staly prakticky nezničitelné. Ale tady víme prakticky jistě, že to žádná civilizace nebyla, byla to rovnostářská společnost,
na poměrně nízkém stupni opírali se o obilí a pastevectví a z archeologických záznamů, archeologických vykopávek se ukazuje, že tyto osady ku podivu prosperovaly. Během 11. století došlo na centrální vrchovině dokonce v důsledku této produktivní politiky k populační explozi, na jejímž konci nebo na jejímž vrcholku žilo v této oblasti cirka 800 tisíc lidí. Z těch archeologických vykopávky jsou tam tak hustě provedený, že se to dá podle toho docela dobře spočítat. Víte, a když si řeknete, kolik bylo obyvatel ve státu Izrael tedy v době vzniku státu Izrael v celé Izraeli. Prosím? To už je po nějaký době. Ten původní počet je 500 000. Jo? Ale my tady počítáme 800 tisíc jenom v té nezalidněné hornaté Judeji. 800 tisíc je neuvěřitelné číslo na tu dobu a něco to znamená. O těchto lidech víme z egyptského pramene. Na vítězné stele faraona Merenptaha, která je asi z roku 1210, před naším letopočtem, je první nebiblická zmínka o Izraeli a naznačuje, že v této době už byli obyvatelé centrální vrchoviny považováni mezi nepřáteli Egypta za lidi, kteří byli odlišné od Kenánců, Churejců a Beduínů. Beduíni žijou v této oblasti do dneška a Egypťané říkali Beduínům šasu. Šasu. Tyhleti už jsou něco jiného a jsou to ti, kdo jsou považováni za Hebreje, za zvláštní etnikum, i když je nanejvýš pravděpodobné, že to nebylo žádné zvláštní etnikum, ale bylo to uskupení lidí, slepenec uprchlíků z těch někdejších civilizačních center na pobřeží, který nechtěli žít tím způsobem života, v kterým se dřív žilo úplně skvělé, ale teď už hrozně dlouho se tam žilo neobyčejně bídně, sebrali se a odešli tam, kde do té doby prakticky nikdo nebyl a vybudovali tam novou společnost. O rozvoji raného Izraele neexistuje v Bibli žádný záznam. Proč neexistuje? No protože předtím tam podle Bible žádní Židi nebyli. Ty kdysi dávno to ještě nebyli Židi. Jak se dostali Židi do Egypta? No jo. No ovšem, ale vidíte, jak je hrozný to, že dneska k té kultuře čerpa Bible nepatří a tudíž ničemu nemůžeme porozumět. Jo? No, za doby praotců, jo, tak jak to je? Josef byl čí syn? Byl čí syn Abrahama. Syn ne. Byl nejmladší syn. No ale ne Abraham. Abrahamova syna Jákoba. No ale to nebyl Abrahamův syn. Protože Abraham měl syna. Izáka. Jákoba. Ne. Jákob byl to Abrahamův vnuk.
Jo, je. Jákob a Ezau jsou dva synové Izákovi. Jo, jo, takže jsou to Abrahamovi vnuci. Jo, a probíhá mezi nimi také ten boj o prorozenství, protože Ezau byl starší, ale Josef ho o to prorozenství, teda Jákob ho o to prorozenství připravil. Díky mamince a tak dále. Měl mnoho synů, z nichž nejmladší byl Josef. Jo? Ne, byl Benjamín. Benjamín, ano. Ale Josef byl těsně před ním, kterou miloval nejvíc. Ano, a hrozilo nebezpečí, že by tatínek tu prvorozeneckou roli dal Josefovi, a tak se bratři na něj domluvili, a jak už to tak mezi bratry bývá, tak ho prodali do otroctví. A on se dostal do Egypta a na tu oblast Kenánu přišel hladomor, ale v Egyptě byly plný sýpky a Josef tam tu svoji rozvětvenou rodinu zatáhl. Je tam ta velice sexy scéna s Putifarkou, to jste nečetli? No jo. Putifarka byla manželka vysokého úředníka faraonova a Josef byl fešný židáček a jí se ho zachtělo a velmi nevybíravým způsobem ho sváděla, ale Josef se nedal. Jo? Neboť byl, no byl rasista, bychom řekli moderně, jako nemohl si nic začít s nějakou egypťankou, jako neboť jeho děti by nebyly židi, jo. No, paní Živánská je penzionovaná učitelka, ale tohle to nemá ze své učitelské praxe. Ona ještě vyšla z té populace, kde se ty příběhy četly, ať už v nějaký popularizovaný formě, nebo jako v biblickém textu, a byly součástí toho povědomí. Tudíž skoro všechny tyhle ty figury se pak vyskytujou v mimézis, v té tradici napodobování stále, a když nevíme, že jsou tyhle ty figury, tak nevíme, co ten autor vlastně chtěl tím příběhem říct, a tím se splní to nemimetické pravidlo, že základním smyslem příběhu je, aby na konci zůstal divák nebo čtenář s otevřenou hubou, jo, že to dopadlo tak, jak to dopadlo. To pro podstatu všech kánonových příběhů je charakteristický to, že všichni vědí, jak to dopadne. Ale starají se o to, jak je to předvedení, jak je to krásně udělané. To je spojuje. No, nic. Tedy Bible je produkt doby osové, se má dneska za to, a doba osová, to je vynález německého filozofa 20. století Karla Jasperse, který napsal knihu o původu a cíli dějin, jo? A tam se pokusil vymyslet, jak vznikla lidská individualita a jak se do lidského povědomí dostala idea transcendence. To jsou dvě z několika nejvýznamnějších rysů doby, kterou ona se nikdy neodehrála. Jo? Ale Jaspers více než 2500 letech, jako stanovil, že se odehrávala mezi roky cirka 800 před naším letopočtem a cirka 200 před naším letopočtem. A je to to 600 letí, je to období, kdy do té doby, podle Jasperse, lidé žili tak, že individualitou byl kmen
maximálně rod, jo, rozeznatelně ještě rodina, ale jednotlivec nemá žádnou identitu. Každý v té rodině má své místo. Otec je otec a v rodině nemůžou být dva otcové. Matka je matka, nemůžou být dvě matky. Otec a matka mají děti a ty děti převezmou jeden roli v té rodině, druhý si musí najít partnera z nějakého jiného páru, ale zachová se příbuzenská spolupráce a takhle to pokračuje dál. Jo? Tyto celky jsou věčné a neměnné a důležité není, zdali na místě otce je Petr nebo Pavel, nebo jo, jako v mé rodině mu dědeček se jmenoval Josef a jeho manželka se jmenovala Josefa a potom na místo Josefa v té rodině nastoupil můj otec, který se jmenoval František a na místo Františka jsem nastoupil v té rodině já a jako není důležité, kdo je v tom rodu, ten na tom místě otce, ale jaký je to rod, to je to příjmení, které to určuje. Já udržuju tu tradici jména Pinc a po mně ji převezmou moji synové, jo? A protože už v našem rodu sestra má dva syny, ale ty budou, ty už nejsou Pincové, ty jsou noví a navíc asi nebudou mít žádné potomky, takže náš rod bude pokračovat jenom v té mé linii. To je strašně nebezpečný. Když je těch mužů v rodině několik, tak jak pokud nejsou adoptovaní, to znamená, nevezme si jak sobě nějaký bezdětný kmen, tak se ten rod rozrůstá do šířky. Ano, jo, takže ty staré příběhy jsou před tím, než byla zapsána Bible. Jo? Bible se nějakou dobu zachovávala v ústní tradici. Jo? Jak je tahle doba dlouhá, to se určit nedá. Nejstarší biblické texty jsou z 8. století. Jo? To vemte jako zcela jasně. Má se za to, že ty biblické texty předstírají, že byly napsány dříve, než byly napsány. Ano, že byly napsány o několik století dříve. Jo? To stejné platí třeba o homerských eposech. Homerské eposy vznikly zhruba ve stejné době jako Bible. Jo? Ta zadní hranice je úplně stejná jako u Bible. 8. století až 6. století. Bible taky má ty nejstarší texty v 8. století, ale ta její životnost je mnohem delší. Jo? Ta trvá u starého zákona až někam do 2. století, řekněme 600 let. Ano, to je důležité si uvědomit. Zakládající otcové, biblický kánon byl dokončen v 5. nebo ve 4. století. Do toho kánonu se pak dostaly ještě nějaký výjimky. Nový zákon je samozřejmě o několik století mladší a Nový zákon a Starý zákon se nekryje s hebrejskou Biblí. Jo? To je to, co si křesťani do toho svého nového náboženství z té biblické tradice vzali. Ta kodifikace byla provedena asi o 1000 let, možná o 800 let později, než ta starozákon. Zakládající otcové toho nově vzniklého národa jsou Abraham, Mojžíš, Josué a David.
ty byly v Izraeli v dobovém smyslu stejně důležitý jako pro čínskou tradici Yao, Shun nebo vévoda s Chou. To vám nic neříká a jako jednou by vám to něco říkat mělo, protože my si tohle to řekneme. Tyhleti Číňané staří Yao, Shun nebo Chou, to jsou starší postavy než většina těch evropských postav. Jo? Ta čínská civilizace je velmi, velmi stará a jo, navíc mezi Abrahamem, Mojžíšem, Josuem a Davidem jsou předěly. Jak to je? Abraham, to je kdy? No myslí se tak minus 1600, jo? Jako pokud to vůbec je skutečná postava, jo? Ale minus 1600, jeho ty další synové, synové vnuci a tak dále, jo? Nejsou v této čtveřici zakladatelských postav uvedeny, tam je Mojžíš. Jo? Co víme o Mojžíšovi? Mojžíš je plaváček. Plaváček je antropologická konstanta. Když je někdo plaváček, tak to tak určitě nebylo. Jo? Kterýho jiného plaváčka známe? Oidipus, u Řeku je to Oidipus. Jo? Oidipus oteká nožička, rodiče ho nechají utratit pastejře, který mu je Oidipa nemluvňácka líto, dá ho do košíku a pošle ho po řece. Chytne ho shodou okolností královna, adoptuje ho a neví, že on je předurčen k tomu, aby zabil svého otce a oženil se se svou manželkou. Jo? Je to vždycky proklatec. Mojžíš je z egyptského hlediska také proklatec, je to taky plaváček. Jo? Sebrala ho faraonova dcera, vychovala ho, ale čeho se dožila? Jo? Jako vy, Mojžíš a jeho Bůh zničil, no, velmi výrazně poničil Egypt za několik desetiletí. Kdy to bylo? No, ono to nebylo. Jo? Tady o tom, že Mojžíš není historická postava, o tom dneska, kromě pár lidí, kteří jsou fundamentalisti, nikdo nepochybuje. Mezi religionisty a mezi náboženskými mysliteli je jasný, my Češi v tom máme relativní prioritu, protože český evangelický teolog je Jan Dus, je A. Dus, teda Jan Amadeus Dus, ještě žije, je to můj kamarád. Ale už je to dědou všech 90 letej. A ten před mnoha desetiletím, asi před nějakýma 40, možná 50 lety, proslovil teorii, za kterou ho tenkrát málem evangeličtí křesťané ukamenovali, teda slovně, protože on formuloval teorii, že Mojžíš je skupinové jméno pro soudce v době soudců starého zákona. To je teorie, která je velmi pravděpodobná. Dokud nepřišla královská doba, v této rovnostářské společnosti nejvyšší autoritou společnosti byli soudcové, protože rozhodovali mezi těmi jednotlivými. Jo? A ta autorita soudce se skovala pod autoritou Mojžíše a vznikla postava Mojžíše, jehož autorita se zakládala na tom, že přivedl Židy z Egypta do zaslíbené země. I když sám do zaslíbené země nevstoupil, neboť umřel na hranici. V
té čtveřici zakladatelů je proto Josué, který společně s Mojžíšovým bratrem Aaronem tu hranici překonali a dobili Izrael pro Židy a vybili ty, kteří tam bydleli před Židama. To říká starý zákon. Tahle věc ale není historická událost a nikdy se nestala. To, že to v tom starém zákonu je napsané, že tak byla je popsan, jak Josué porazil Jericho. Josué dal porazit Jericho, hradby dolů padají. Dělali randál a dělali tak velký randál, že to ty zdi nevydrželi a spadli. No a tak se dostali do Jericha, vyvrátili Jericho a všechny je tam vybili. Jo? Jenomže Jericho v té době nebylo dobyto. Jo, vůbec. Jako, nic se z toho nestalo. To je hrdinský příběh, kterým se legitimovala jejich moc o několik století zpátky. Tak jako my legitimujeme třeba za komunistů, byla komunistická myšlenka v Česku spojena s myšlenkou, že husiti byli proto komunisti. Jo? Takhle se to učilo ve škole. Jo? To, že samozřejmě neměli ponětí o Karlu Marxovi a že Karel Marx neměl ponětí o husitech, tak to je jiná věc. Ale no, takhle pracuje to historický vědomí. To není nic proti historickému vědomí. My si musíme uvědomit, že takhle pracuje naše paměť. Vždycky. Jo? Včera jsem byl s jednou zhruba stejně starou kamarádkou a měl napsat do jubilejního sborníku vzpomínku na jednoho významného dalšího našeho kamaráda, bude mít letos 80, a ona ji napsala hodně krátkou a to, kdy se seznámila, oznámila dvou slovou známou od roku 69. A z mnoha jiných souvislostí víme, že by ho měla znát z roku, o rok dřív. Tak jsem to reklamoval, no a ona to posledně to z ní pak jako lezlo jak slupatý deky, protože ona vlastně nechtěla říct, že se předtím seznámili při nepříjemné situaci, kdy on ji podrazil a když by teďka si má na něj vzpomínat, tak říkat, jaký byl na ní hajzl, mu nepřijde úplně správný. Takhle pracuje naše paměť. Ano, teda nejranější biblické texty byly zaznamenány během 8. století. Josué je teda prakticky současník Mojžíše a David je historická postava nebo není. No, to říkají až lidi, kteří chodí na mý přednášky, protože tohle byste se jinde moc nedověděli, to je závěr, který jednoznačně plyne z těch bádání, Finkelsteina a Silbermana, protože oni vykopali také starý Jeruzalém, co šlo, jo, a jako od nich jsem se dověděl, že Jeruzalém v době, kdy tam měl podle biblické chronologie, která je poměrně přesná, vládnou Šalamoun a David, a za Šalamouna měl být postaven ten první chrám, jo? Tak v té době měl Jeruzalém 10 akrů. Víte, jak je veliký akr? A nebyl hrazený, neměl hradby. To je loženka. Jo? 10 akrů jsou dva bloky paneláků. Jo? Kam by se ten chrám vešel. Jo? Ten chrám byl postaven o několik set let později, víme kdy a budeme se o tom bavit. Ale když ho postavili a zdál se jim teda neúplně jako tak,
aby vynikal nad všim, on jako nebyli tak mocný jako ty sousedi, tak je provázen tou myšlenkou, že tohle už je ten chudší krám předtím za Šalamouna, který se oženil s královnou ze Sáby, měl 300 manželek a 700 žen a byl to nejbohatší člověk na světě, tak tam ten chrám stál daleko lepší a popíšou jim, jak vypadal. No ale teda, když se na to podíváme, kde tam stál, no tak tam prostě, tam žádnej takovej, nejenom, že po něm nic nezůstalo, ale my víme, jak to vypadalo v té době, kdy to tam stálo, a tam nic takového nestálo, a ten rozdíl je v kilometrech čtverečních, jo, to nejbližší centrum je nejméně 10x, možná 100x, nejméně větší než těch 10 akrů. Jo? 10 akrů to je skoro zahrada. Jo? Když, jako, akr je, arm se má říct. Jo? A nikdo mě neopraví, že jsem zblblej. Ar je 10 metrů krát 10 metrů čtverec. Hektar je 100x 100, jo? 10 akrů není, jo, to není desetina hektarů, to je jiný číslo, jo? Protože tady se posuzují ty délkové jednotky a tam to máme v těch, jo? 10x 10 je 100 metrů čtverečních, zatímco hektar je 100x 100, a to je 10 tisíc, jo? Takže hektar má 10 tisíc metrů čtverečních a ar má 100 metrů čtverečních. 10 arů je 1 hektar. Je to tak? 10x 100 je tisíc. Je 1 hektar. No, skoro hektarovej. My máme zahradu 2000 metrů čtverečních, takže bychom tam mohli postavit dva jeruzalémský chrámy, byly by trošku natěsnaný a zbouralo by nám to kus baráku, ale jo, tam by se žádnej, já nevím, jestli jste u nás většinou nebyli, ale je to velká zahrada, ale jako chrám by se tam tady nepostavil ani náhodou. Ale, no, příběh o původu Izraele se stane symbolem, kolem kterého se točí zvláštním způsobem celý ten průlom osové doby. To napsala Armstrongová, jako dost známá badatelka v této oblasti, o řadu reálií se opíráme o její odhady, o řadu jejich teorií pomíjím, protože ona jako teda, jo, je to taková badatelka, která ty názory trochu jako tvůrčím způsobem rozvíjí a interpretuje, nic proti tomu, ale ty reálie má většinou správně. A teda, protože osová doba je výplod myšlení 20. století, jo, tak do té se promítla celá ta evropská metafyzika a to, co víme o evropské metafyzice, Jaspers promítl do toho, že to hledá v té osové době. A tu osovou dobu si vymyslel a dokonce ty postavy, které v té osové době figurují v té Jaspersově knížce, jo, to jsou postavy, o kterých teďka víme, že oni v té době nežili. Ačkoliv v době, kdy to Jaspers psal, tak se ještě myslelo, že žili. Jo, jako, jak je to historický vědomí, jak je to obtížná věc. Jo? Například Zarathustra, jo? Jako je typická postava, to je, na tom je to celý postavený u toho Jasperce. Zarathustra, Buddha, Sokrates, jo? A takovýhle lidi, Mahavíra, kdo ještě, jo? Solon. Jo? Ale některý v té době žili, ale Zarathustra rozhodně v této době nežil, dokonce nežil
ani do toho roku 800 před naším letuškem žil, ještě dřív, dokonce asi ještě o 300 let dřív, ale jo, ono se, ty periody ve staré době se často s nějakou prodlevou víceméně opakujou, takže když přijmeme určitý předpoklady, tak nám výjdou určitý jiný závěry. Kolik máme, ještě máme čas. Když si řekneme, jak ten příběh o vzniku Izraele zní původně, on tak zní vlastně do dneška. Ten definitivní příběh Izraele zní, lid Izraele se nezrodil v Kánánu, v Kénánu. Jo? Oni, kde se zrodil nejstarší předek všech Židů, který je úplně první Žid? Kdo to je? No už jste to říkal, paní. No, to je Abraham. To je Abraham. Proč je Abraham první Žid? Protože dostal od Hospodina. No ale potom, když už dostal ten příklad, tak to ještě nebyl Žid. Ale aby byl Žid a byl poznat, dostal od Hospodina příkaz, aby se, ne, aby se obřezal. Já vím, že, jo, pozor, to je dosti důležitá věc. Obřízka v mužném věku je velmi bolestivá a riskantní operace a Abraham, pokud na to šel s maximálně bronzovou kudlou, jako nevím, nevím, a spíš mohl být ten nůž i kamenej, jo, jako nenechal bych si to. A obřezal také všechno potomstvo se své čeledi. Jo? Proto on je první a víme to úplně sichr. Ale odkud on byl? Prosím? On byl z Mezopotámie. A to je zatraceně jinde. A to z města Ur. Správně, paní Živácká, víte, jak to válí. Ano. Byl z města Ur a Hospodin mu řekl, aby z tohohle toho města odešel a usadil se v Kenánu na příkaz svého boha. Antrongová je v tom datování Abraháma jako velmi optimistická. Ona říká kolem roku 1750. A ti patriarchové žili v různých končinách země, té hornaté země. Abraham žil v městě Hebronu, Kanánu, Izák, jeho syn, žil v Berševě, Jákub, tedy Abrahamův vnuk, jak jsme si říkali, zvaný Izrael, bydlel někde v Šekemu a Jahve, jejich Bůh, a patriarchům přislíbil, že učiní Izrael mocným národem a daruje jim celou kenánskou zemi. Během hladomoru Jákob a jeho 12 synů odešlo do Egypta, první ten Josef, jak jsme si říkali, a pravděpodobně nešli sami a přišli tam jako ti Hyksové a ujali se tam vlády, jo, ale posléze upadli do otroctví a v tom otroctví žili 400 let. Proč 400 let? Na to nikdo nepřijde. A to je jednoduché. Protože 400 let je poslední židovská číslovka. Nejvíc. Nic není víc než 400. Jo? Takže v té Bibli on chce říct, žili tam
Jako on jak živa, jako furt, jako, jo, 400 let, do nekonečna, od nekonečného zrostí, jo. Každé hecké písmeno má, je číslovka, ale všechny naše číslovky v hebrejštině vůbec nejsou, jo. Takže jednička je písmeno, dvojka je písmeno, trojka je písmeno, čtyřka, pětka, šestka, sedmička, osmička, devítka, desítka, jedenáctka, dvanáctka, třináctka ne, čtrnáctka ne, patnáctka ne, šestnáctka ne, sedmnáctka ne, osmnáctka ne, devatenáctka ne, dvacítka, jo, třicítka, čtyřicítka, padesátka, šedesátka ne, sedmdesátka ne, osmdesátka ne, devadesátka ne, stovka jo, a čtyřistovka. Dvěstě a čtyřistovka. No. Jak to víme? No to je jednoduchý. To je napsaný všude. Ale třeba ve francouzštině si všimněte, že 80 se řekne ve francouzštině jak? 80, 4x 20, 70 je 50 plus 10, jo? Protože převzali ty číslovky od Židů. V jiných jazycích ta stopa není tak zřetelná, jo? Ale jo? Ona ta česká 30, jo? Je, to je 3x 10, jo? To není žádná číslovka vlastně. Jo? Ty naše 29, to nejsou žádné číslovky, taky není to odděleno písmeny. Kdybychom v alfabetě to taky, tak každá číslovka je písmeno. No ale počítá se to jinak než u těch Židů. Prosím? Prosím? No jo, nebylo to, neměl jsem to slyšet, ano. Tak, Egypťané je teda zotročili, zajetí trvalo nekonečně dlouho, 400 let, píše Bible, a asi v roce 1250, tedy krátce před tím, než je ta doba temná, se nad nimi Bůh slitoval a osvobodil je pod vedením Mojžíše. Když Izraelité prchali z Egypta, Hospodin před nima otevřel Rudé moře, přešli, faraona v něm utopil s celou jeho armádu. V poušti na jih od Kenánu uzavřel JHWH, tedy Jahve, se svým lidem na hoře Sinaj dohodu a dal mu zákon, která z něj učiní svatý národ. Ale po té dohodě teprve začala ta anabáze. Izraelité od té doby, ačkoliv byli nasměrovaní tím Hospodinem, jo, měli zaručený, že to vyhrajou, a od té doby jim to trvalo 40 let. Jo, 40 let, to Bible přiznává, než je Jahve dovedl k hranicím Kenánu. No, kurník šopa, to je opravdu vodil od čerta k ďábla, to je jako s putimi do putimi v dobrým vojáku Šojkovi. Ale v Biblii je přiznání, že to Jahve nedělal, protože je blbej průvodce, ale protože chtěl, aby vymřeli všichni ti, kteří si pamatujou, jak trpěli u těch egyptských hrnců, tedy jak se měli jako prasata v žitě, u plných egyptských hrnců. Protože v té poušti se velmi záhy dostali do situace, že jako teda, že by na každém rohu byla hospoda, nebo alespoň oáza, nebo a že by se tam dalo něco jíst a pít, to se tam teda opravdu moc
nedá, zejména když to člověk vůbec nezná. Ale Mojžíš je nechal chvilku reptat a pak jim ukázal, jak to má s tím Hospodinem sjednat. Hůl, kterou mu Hospodin svěřil, bum s ní do skály a pramen. Jo? Není co jíst, mana spadne na tábor a Hospodin jim předtím řekne, neberte si to do zásoby. Jo? Ale oni, když vidějí, že to, co je to mana, to do dneška nevíme. Já jsem, prosím, vynálezce toho, že mana je to, co žerou manažeři. Jo? A oni si podle toho vedou, ale bohužel manažeři to jsou ti, co žerou manu a ona se jim ale zkazí. Všichni ti hamižní Izraeliti, co si tu manu vzali do zásoby, těm to zkazilo a strašně to smrdilo, takže všichni, kdo byli hamižní, a to byli skoro všichni, tak na to doplatili. Jo? Mojžíš a Aaron a tyhle ty nesmrděli. Ale když byla mana znovu, poslal Hospodin zase poslal. Jo? Jako, když se spolehnout na Hospodina, tak jednou proždycky. Jak to bylo s tou Sinají, to je taky velmi zvláštní, jak o tom ještě budeme mluvit. Víte, podle Bible, to je tak, že to, co je dneska v Bibli, tak se říká, že Mojžíš je nechal dole pod tou horou a šel za Hospodinem nahoru sám. Ten důvod, proč je tam nechal, je prostý, čistě literární. Ono mu to dost dlouho trvalo, než tam byl, a oni se mezi zatím začali bát a zatímco on šel vyjednat s Hospodinem zákon, tak oni si našli náhradního boha. Postavili si ho ze zlata a dali mu tvar telete tradičně a začali ho uctívat. A Mojžíš, když se s tím nákladem ty desky dostal v šutru, jo, desatero, když se s tím dopotácel do toho tábora, tak viděl, co ta svoloč tam udělala a měl důvod jim ošklivě vyčinit. Ale jo, v tom nejstarším textu, těch dvou nejstarších textech, kde je tahle ta událost z toho 8. století zapsána, to jsou dva rukopisy, jeden se jmenuje Jahvista, druhý se jmenuje Elohista, budeme o tom ještě mluvit. V obou těch textech je tato epizoda líčena jinak. Oni toho Hospodina scenzurovali, jo, ti redaktoři posléze. Tam, kde všichni starší jdou s Mojžíšem až nahoru, potkají se s Hospodinem, žádný zákony se tam nepředávají, akorát tam dojde k tradičnímu setkání, oni se všichni setkají s Hospodinem tváří v tvář. Mojžíš se s Hospodinem tváří v tvář podle dnešní Bible nepotkal, neboť on se mu zjevil skrze hořící kech a Mojžíš se ho oprávněně ptal, když mu ty zákony předal, kerej ty seš, jo? Jako, kdo jsi ty, kdo mi takhle, jak ti mám říkat? A on mu odpověděl, to je to jméno, je to JHVH, jsem, který jsem. Ale tato Armstrongová to překládá, do toho ti nic není. Jo? Velmi správně. Protože ve starých dobách, když znáte jméno, jo? Já třeba vím, že tady Matěj je Matěj Krofta, a když řeknu Matěj Krofto, tak on se přihlásí a řeknu odehry dveře nebo něco. Můžu mu něco přikázat. Zatímco, když nevím, jo? Tak řeknu, helejte paní kolegyně, no a ty, je to na 50 ženských kerá, jo? Když jsou takový neučinliví, tak se koukají jedna na druhou a já pak říkám, ta brýlata, nebo ta s těma dlouhýma vlasama, no, jo? To je těžký, ty to mají lepší, ty, co jejich jméno neznáme, zatímco ty, co, jo? Takže když se Mojžíš ptal,
hospodina, jak se jmenuje, tak on mu to nechtěl říct, protože by ho furt otravoval tím, že by mu furt volal. Já to taky říkám, dneska s těma mobilama, když vaše nejoblíbenější slovo, nebo velmi oblíbené slovo mezi dnešními lidmi, je říkat Ježíši. Jo? A jako v souvislosti, kdy se vám něco nedaří, dá se to interpretovat jako střelná modlitbička. Ale já říkám, představte si, že v Ježíšovém mobilu, který má neuvěřitelnou kapacitu, jo? Jako v nanobitech 40 miliard hovorů v jedné nanosekundě, jo? A když mu tam při každém Ježíši to zazvoní, tak v tom blázenci, jo, který furt zvoní, to by se jeden tak naštval, že by to na to lidstvo seslal tu potopu hned, ale Ježíš má zřejmě nebeskou trpělivost. Mojžíš zemřel podobně jako všichni ostatní staří Izraelité předtím, než vstoupil do země zaslíbené, neboť to o těch hrncích, oni začali brzy reptat, jo? Že jsme neměli blbnout, to je do dneška se v židovských společenstvích považuje za takovou nejstrašnější věc, že když už je nějaký opravdu průser, jo, tak někdo v tom židovském společenství se smyslem pro humor řekne, my jsme z toho Egypta tenkrát neměli odcházet. Jo, jako, to byla ta základní chyba. Jo, co nám v tom Egyptě chybělo? No, ale vykopávky těch archeologů ten příběh nepotvrdili. Jo, nenašli žádnou stopu po masové destrukci, která se popisuje v knize Josue. A všeobecně panuje shoda, že příběh o exodu z Egypta není historickým záznamem a že ten příběh odráží spíše podmínky 7. nebo 6. století, tedy o 600 let později, kdy byla napsána většina textů, než děje, které se měly odehrát v tom 13. století. Někteří badatelé jsou tíže osadníci, kteří budovali nové kolonie na té centrální vrchovině a ty byly z těch přímořských měst, co tam předtím byly. Nebyli cizinci, ale Kénánci. Nejstarší části Bible naznačují, že Hospodin je původně božstvem z jižních hor. Elohista je ten pramen, který se jmenuje podle toho, jak v tom textu toho pramene nazývají Boha. Oni ho nazývají Elohim a to je velký problém v monoteistickém židovství, protože Elohim v hebrejštině znamená bohové. Jak byl ten Jehova jeden Bůh, když se mu říká plurále. Jo? Zatímco ten druhý text, tomu se říká Jahvista, podle toho, že to jeho jméno je to J-H-V-H, jsem, který jsem. Ale původně je to sumerský a potom babylonský, asyrský, modifikací, akadský a další v této oblasti panteonu, který byl veden nejmocnějším bohem a jeho družinou. Jo? A tento nejmocnější bůh, ten se jmenoval jak? Ten se jmenoval Bůh, což se sumersky řekne El. El je Bůh. Elohim je bohové. Jo? Tedy Elohim je který z těch bohů, který dneska známe?
Prosím? Prosím? Trojice. Ne, ne, žádný z nich se jmenuje L. No ne, dohromady, jak by mohli být, když, jo, by se musel jmenovat L, trojice by se musel jmenovat L. Ten on se jmenuje L. Ale vás to nenapadne, pro Bůh. No jeden se tak jmenuje, akorát tam došlo k hláskový změně. No Aláh je přece L. Aláh je L. To znamená, rozumíte, proto v islámu není žádná trojice boží, proto taky ten Bůh, který ho mají Židi, je to El? No to není. Je Bůh počastí v tom panteonu, který mu vládne El. Jo? Jako já udělal kariéru a ten panteon jako posledně ovládal, o tom budeme mluvit, ale jo, islám dneska je celý založený na myšlence, že jako oni jsou to náboženství od toho nejvyššího Boha, od toho jehož je jméno Bůh, no, a co je ten El, neboli Aláh, jo? Bez, úplně bez legrace, to je nepochybná věc, jenom o tom jako nevíme. Není. Aláh, v žádném případě, jo, a El se změnil v té době, kdy vznikalo židovství, v jinýho boha, v kterýho? Boha Bála, Bál, tam ještě slyšíte toho Ela, jo, Bál, dvě A jsou tam, jo, Bál, no ale Bála Jehovah porazil, sesadil a vyhubil jeho kněze a přívržence. Jo? Připravil ho o jeho titul. Jak se jmenuje Bál? Adonaj. Adonaj je titul Bálu. A Adonaj znamená... Jo, už počkejte na stoupě, já jsem se také kecal, co? No, dobrý. Už můžete začít pracovat na rindovině, já to dopovím. No, Adonaj je pán, jo? To, že si říkáte, pane kloboučníku, když vám říkám, tak vám říkám, bože, kloboučníku, to je výraz toho, té zdvořilosti. Opakem pána je servus, kdyby pan kloboučník se nemenoval kloboučník, ale byl kloboučník, a já jsem si přišel k němu koupit klobouk, tak on by říkal servus, neboli otrok. Jo, ne, že by... provozoval nějaký kálení. Servus je otrok, ten v obchodě je váš služebník, ten se ponižuje do téhle míry. No, tak k tomu se ještě dostaneme a přichází Ivan, aby se ujal svého údělu. Ivánku, už tam Alex ti už říká to, co jsem ti vlastně slíbil naznačit já, neboť dochází k vykořenění fakulty z Jinonic, jo, a...